Vítejte, přátelé, v japonském metru. Osaka má jedno z největších labirintů metra vůbec. Samozřejmě nejhorší je to v Tokiu, v Yokohamě, a pak tadyhle v Osace. Konkrétně tadyhle Osaka, osacký metro, má, abych se nemýlila, minimálně 25 exitů, ne-li víc. Ano, ano, už to vidím. 32. Přátelé, tohleto metro má 32 exitů. Takže opravdu, pokud třeba nejste místní, nebo se nemíte hodně dobře orientovat, tak to může být pro vás velice náročné. Konkrétně tadyhle jezdí tři různé linky. Midosuji Line, Yotsubashi Line a JR Line. Schválně se vás napadne, kolik je teď právě hodin. Když si všimnete, někteří lidé pomaličku spěchají na vlak a je tady zároveň strašný hluk. Takže kolik byste si tipli, že je aktuálně hodin? Nechám vás chviličku přemýšlet. Rozhlídněte se. Je tady docela málo lidí. A teďka mi to řeknete, málo lidí se zbláznila, jste tady hodně lidí. No, bývá to mnohem narvanější. Takže čumáčkové, v tuhle chvíli je za pár minut 11 hodin večer. 11 hodin večer a takhle to je takhle ještě narvaný s lidmi. Pokud se chcete v metru nějak orientovat, je vždycky dobrý se najít exit, který potřebujete, barvu linky, kterou potřebujete, a pak se řídit podle značení. Upřímně, tyhle ty mapy mi nikdy nějak moc nepomohly. Tady máte třeba nějakou základní mapu toho metra, ale to upřímně mě moc osobně nikdy nějak moc nepomohlo. Tradičně tady máme automaty napití, protože automaty napití máme všude napříč celým Japonskem. Já si dělám srandu, že se automaty každých pár metrů. Tady si můžete udělat svoji fotku, pokud potřebujete. A jak vidíte, máme odpadkové koše. Opět jak lidi tvrdí, že nemáme odpadkové koše, tak vidíte, že máme. Jenom prostě musíte trošku vědět, kde mají být. Takže určitě je dobrý před cestou do Japonskem si udělat trošku nějaký hledání informací. A třeba právě ode mě. Vypadá metro v České republice taky takhle plně v 11 večer? Jak říkám, tady je to naprosto běžný stav. Samozřejmě, že drtivá většina obchodů tady je v metru už je zavřená, ale některé jsou stále otevřené, jako třeba tam na Lawson. Lawson je takový ten náš obchod, který většinou bývá non-stop otevřený. Samozřejmě ne tady v metru, protože o půlnoci se normálně zavírají všechny vchody do metra, takže není možné sem dovnitř do podzemí vstoupit. Takže to jde z mala Lawsonu, který bude zavřený. Ale většina Lawsonů, které jsou na povrchu, jsou normálně otevřené. Takže pokud byste se v 11 večer tady chtěli udělat třeba kávu nebo si zalejt nudle horkou vodou, není problém. Koupit si deštník, pláštěnku, nějaký časopisy, není problém, noviny a všechno možné jídlo. Energetiáky, instantní polívky nebo třeba tadyhle různé vitaminové lahvičky. Důležitě se sledujete delší dobu, tak víte, že v Japonsku není moc ovoce a zeleniny jako běžně, jako třeba nějaký ugo nebo salatobary a takhle. Takže v Japonci to hodně vynahrazují tím, že mají takovýhle vitamíny v tubičkách. Taky stejně v 11 večer můžu něco okopírovat nebo vytisknout, pokud třeba doma nevlastníte tiskárnu nebo se zrovna rozbila, tak prakticky takřka každý Lawson a Family Mart a takhle mají tyhle ty tiskárničky. Samozřejmě na drtivě většině místech najdete powerbanky. Kdo to tam nevíte, že jste třeba v Japonsku a vybije se vám telefon, nebo skoro se vám vybije telefon, tak si můžete stáhnout tuhletu aplikaci a pak vždycky přes QR kód si můžete nahrát kód a nahrát si tadyhle nějakou powerbanku, což je naprosto skvělý. A víte, proč to funguje tady? Za prvý tady lidi nekradou, nebo úplně minimálně.
A za druhý, vy to máte spojený přes aplikaci a přes vaši kreditní kartu. Takže já se takom tady můžu pronajmout, zapojit do telefonu, dokud se to celý nevybije a pak to vrátím. Krása je v tom, že to můžu vrátit naprosto kdekoliv napříč celým Japonskem. Prostě v každém Lawsonu nebo kdekoliv mají tuhle krabičku, tuhle značku, tenhle model, tak to můžu vrátit. Takže jakoby nejste vázaní, že s tím musíte stát na místě nebo to vrátit na stejném místě. Prostě kdekoliv uvidíte tady tu bílou krabičku, modrobílou, tak to můžete vrátit. Samozřejmě tady často bývají i různý směnárny a výběry a můžete tady platit různé věci, složenky a podobně. Tadyhle jsou rozkošní ubrousky s králičkama. Sakra. Samozřejmě tady nechybí nějaká strava, sendviče, hotovky a podobně. Tohle je opravdu považováno za ráj pro turisty a pro workoholické Japonce. Upřímně, a z dlouhodobého hlediska se to nedoporučuje jíst, protože je to plné, teď to řeknu možná blbě to slovo, jo, uhlohydrátů, něco takového. Takže jakoby běžný Japonec by tohle moc jíst jakoby neměl, protože to není úplně jako z dlouhodobého hlediska zdraví. Ale pokud jste turista, tak je to většinou pro vás takový nejlevnější ráj, jak se nejlevněji najíst. Pak vás takhle můžou fascinovat věci, jako je třeba jedno uvařené vajíčko. Nedělám si legraci, jedno uvařené vajíčko. Pardon, trošku nedoostřené. Nebo dokonce tady máte jedno, dvě uvařené vajíčka rozříznutý, politý nějakou jakože omajdou. A nebo si můžete koupit normálně dvě uvařené oloupaný vajíčka. Uvařený oloupaný vajíčka. Bom, bom. Přijde vám to dobrý nebo hrozný? Tadyhle je nějaký ika salát. Jo, tak to bych fakt nechtěla. Co já mám občas ráda, jsou tyhle ty sejrečky. Tohle mi třeba vůbec nechutná. Tohle je fakt hrozný. To je fakt hnus. A tadyhle jsou různé kávičky. A jelikož nám, přátelé, už začíná vlastně zima, tak už se tady zase objevují regály s teplými nápoji. Takže celý tenhle ten regál, to je co vtipný, že tady je studený, a tadyhle je teplý. Takže když si koupím kávičku, tak už je rovnou teplá. A nemusí to být kávička, ale může to být i různý čaj a podobně. Tady máme craft boss coffee, tadyhle máme, co to tady vidím, nějaký latéčko, yuzu čaj, lemon čaj, Earl Grey, karamelový tea latte, to mám třeba ráda já. Jo, nebo mám ráda i tyhle ten yuzu a příjemně to zahřeje. A tohle to můžete najít i venku v těch automatech, jo. Normálně, jak jsem ukázala na začátku, to vydělat na automat, píp, tak i venku prostě můžete být někde, já nevím, 15 km od města a bude tam automat a máte šanci, že obzvlášť v zimě, tak je tam třeba půlka nápoju teplá a půlka studená. Takže i prostě uprostřed ničeho si můžete koupit teplou kávičku. Což si myslím, že je paráda. A tady hele, je moje oblíbený kafe. Kávička vzhůru nohama. A to by bylo, přátelé, z dnešního videjka všechno. Pokud se vám to líbilo, dejte like, komentář, follow a uvidíme se u dalšího videjka. Tak se mějte fanfárově.